Vítám vás opět u Age of Empires 2. Další hodnocená hra, řekněme na přibližně ELU 1000, lehce po 1000, abych teda nedělal tady machtírka. Já za Vietnam, proti mě hráč za Maďary. Odhalíme si všechno, ať vidíme, co se všechno pěkně děje. Mapa je to Arábie a v téhle tohle zápasu, nebo říká bitva jako Shogunovi. V tomhle zápase se mi líbil, že oponent mě docela dost zaskočil. Na druhou stranu možná měl s tím trochu vytrvat a počkat si na něco výhodnějšího. Zaskočil mě dobře, ale nemělo to dostatečnou sílu na to, aby mi to dostalo. Jinak myslím, že tady k té počáteční ekonomice není moc co říkat. Už tak nějak trošku jsem vychytal tu populaci, takže si na to dávám mít pozor. Oponent začal, řekněme, tutoriálově, jako vás to učí Art of War. Takže dva domečky, že jo, a šup s nima na jídlo, začít dělat dřevo pomalu a tak. Já jsem se samozřejmě zaměřil, jak je mým zvykem, kompletně na jídlo a chci jít co nejdřív do další doby. Tak to urychlíme, myslím, že to je tak jak zbytečný koukat se na lidi, jak tady baští tady kozičky. Nahrál jsem si prvního čumníka, on udělal samé, vidíte, že má. Stavím domečky, že jo, hlídám si to pěkně. Samozřejmě tady jsem si neprozkoumal dostatečně dobře své okolí, takže vidíte, že mi to moc nevyšlo. Když se podíváme ale u něj, myslím, že už má druhý prase, takže v tom já trošku váznu. Nicméně, když se podíváte, tak ekonomicky jsem na to lépe. Jedu celkově tak nějak líp jak on. Bohužel on už tady má díky tomu braseti. Má to mnohem dřív jak já. Takže já to zase trošku vrátím, strávím tak lehce. Díky braseti byl rychleji v postupování než já, takže já za ním trošku váznu. Ale ekonomicky ho furt přečistuju, takže není to nějak hrozný. Podíváte, tak jedeme tak nějak podobně. On se jdeme, tak možná to začal líp jak já, ale to jsou jen takový drobní detaily. Kam se tady všiml mýho skauta, který ho docela hezky zdržel, nechtěně. A tady, jak jsem vám to říkal na začátku, ten jeho nemílený rush. Teď myslím, že začal z blbý strany, takže jsem měl šanci se to všimnout dost brzy. On má tady třeba, co mi překvapilo, upgradey na jednotky. Joha, tak oni Maďaři začínají asi. Sám nevím, jestli byla taková změna. Ale vypadá to, že Maďaři mají bonus. Víte co? Ať je tohle video přece jen trošku, řekněme, edukativní. Tak se tam schválně podíváme, že mě to zase zajímá. Maďaři. Nevidím tady žádný bonus, takže jsem asi jenom přehlídl kovárnu. Archery range, ne. Nevidím žádný bonus na plus jedna pro. Ale divný. Jo, pardon, já to přehlídl, už vím, v čem je chyba. Oni vlastně mají ten Forging Iron Casting a prostě ty bonusy na plus jedna na blízko útok zadarmo, takže už jsme na to přišli, je to tak. Jinak mimochodem, když už teda to řeším, tak moji lučišníci mají o 20% životů navíc. Plus mě ekonomický upgrade nestojí dřevo, takže můžu se kompletně zaměřit na tvorbu lučišníků a nebudu muset řešit výdaje na dřevo za upgradey. Pomoženeme to, samozřejmě já už tady připravu odplatu. Bohužel jsem to amatérsky vyměnil zase s populací. Takže se podíváte, on už se samozřejmě tady toho všímá, snaží se tady zapevnit, protože tak nějak určitě tuší, co mám v plánu. Teď se jenom za Vietnam se takhle nějak hraje. Já už se tady chystám přímo do něj, ale tady chytce postavil takhle obranu. Takže se toho všímám a tu jedudy. Tady se ho snažím zastavit. Přece jenom nechce, aby se mi kompletně tady někde zapevnil.
zabetonoval, jak se říká. Takže tady do likvidu vesničana za vesničanem. On se to všímá a snaží se na to nějak reagovat s postavením lučnické střelnice. Já tady zaháním co nejvíc vesničanů, snažím se mu vlastně zastavit ekonomiku, jak jen budu moci. Tady zastaví další střelnici, takže můžu čekat odvetu v podobě skirmisherů tady. Naštěstí, že jo, tak nějak chytře ho provokuju, nedávám mu šanci s těma vesničanama se nějak extra tady jako zastavit a začít tvořit, produkovat jednotky. Takže když vidíte, jsem vlastně tři čtvrtě vesničanů prostě jenom stojí nebo pobíhá tady po jeho základně. Jo, proti této sestavě už vojáků nemá moc šancí, takže jo, když tady produkuje skirmisher a skirmisherem, tak je mu celkem tak platný. Taková malá hrstka chlapíků proti takovýhle už velký jednotce nic moc nemůže. Víte, že já je beru pěkně po jedno, přece jenom mám přesun, protože tak moc nebudem těch ztrát. Přece jenom oni po mě hodí jedno kopí a jim zabiju vojáka. Takže nevím, třeba to nějak moc hrotit. Sebe trošku věnovat mi základně, tak bych řekl, že ekonomicky to mám pěkně vyvážený, jedu to stejně dobře. Samozřejmě jedu hodně zlata a dřevo, jelikož chci prostě stále udržovat ten tlak na něho a produkovat dál a lučišníky. Tady se u něj postavím věž a nějakou základničku, protože když vidíte, že oponent proti vám furt dělá skavu z ty skirmishery, tak jsou proto, nebo celkově jsou na to dobrý counter scouti. Tady je zatím trošku hajzlovsky likviduju jeho suroviny. Kradu to tady při vlastním si říkajte, jak chcete. On tady zkouší dělat lučišníky, což myslím, že je zbytečný vzhledem k tomu, že já tady mám ty skirmishery. Takže dělá, co může, dělá na tom. Tady starý market, šel. Se by mohl prostě nakupovat za to dřevo nějaký suroviny. Tak by, že je to prplatný, je to k ničemu. Přece jenom už tady i ty moje scouty, které tady dělají slušné ztráty, musí používat villager i jakožto vojáky. Co to můžu říct, tohle už taková až beznadějná situace. Mě stále chodí posily, stále mám tady u něho dost silnou jednotku. Jsme ve stejné době, takže já se akorát upgradeuju už opak ty své střelce. Víte, že už mi tady jde upgrade na kušníky. Už jdou z mých lučišníků kušníci. A tady už vlastně končí vlastně můj oponent. Když se díváte na mapu, tak tady ta jeho vlastně základna. Dělá to dobře, samozřejmě proti brzkým rushům je dobře se opevnit. Ale jakmile už taky nějakým souboji, tak bych spíš vsadil osobně na expanzi. Když se podíváte u mě, tak já jsem se vlastně nemusel vůbec opevňovat. Já neměl potřebu sázet něco na obranu, protože jsem prostě viděl, že on se nesnaží, jo. Neprobořil se třeba tady nějakou tu palisádu podobně. A nepokoušel se udělat třeba nějakou skrytou základnu, po případě vyrábět jednotky jinde, tady bys to myslím tak nějak ubránil a s lučišníkama se moc takhle nedá likvidovat centrum, po případě nějaký budovy. Když se podívejte, nějaký čas tady byli lučišníci zde a ten dům ještě ani nezničili. Takže možná nějakou skrytou základnu, ty skirmishery hodit tam a pak přepadnout mě by byl asi hodnější. Samozřejmě po bitvě každý generál, takže já si běžně to nějak rozebírat. Jsem rád teda, že se mi to jakože nějaké podařilo. Jsem rád hlavně, že se mi tohle daří natáčet, než vydají zase další aktualizaci. A určitě u další hry někdy zatím.